Dneska máme zápasnický trénink a dneska budeme mať kontrolné boje. Dneska nebudeme sa zameriavať ani na techniku, na nič. Dneska majú ako normálne boje. Urobíme 8x5 minút. Skrátka tak. Nič od toho nejak extra nečakám. Pôjdem do toho z celej sily. Takže uvidíme, aký to bude mať výsledok. Myslím si, že môj super bude dobre tiež fyzicky pripravený, takže taký zápas a myslím si, že bude prebiehať všade, aj v postoji, aj na zemi, aj v klínči, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Pomáhame si, to je jasné, že keď má niekto pred zápasom, tak vieme sa na niektoré veci viac sústrediť kvôli nemu, ale nie je to tak, že teraz len robíme všetci Robovi a keď mám ja, tak len mne, lebo však viacerí chalani majú naraz zápasy, ale snažíme sa mu pomáhať samozrejme. Očakávam zápas dvoch vyspelých bojovníkov, obidvaja sú skúsení. Obidvaja si myslím, že majú nejaké prednosti, z ktorých sa dá ťažiť a pevne verím, že to nebude krátke, že tam ukážu dobre moderné MMA a verím, že môj kamarát vyhrá. Mojho supera mám nasledovaného tak, že keď som kúkal nejaké oktagony, tak viem, že zápasil s Gáborom, s tímovým kolegom, so Širokým a s táto prímerom, tak tieto zápasy som videl, takže tak ho mám naštudovaného. Tak vnímame sa, lebo však ma došiel vyzvať a to je, takže tak sa vnímame. Já už vlastně držím váhu 4 týdny, většinou tak 6 týdnů do zápasu, už jim jako zdravě. Měl jsem, když jsem vlastně začínal, já jsem měl furt nějaký nemoce, něco bylo, tak jsem měl nějakých 92 kg. No a tak jsem to musel dát postupně dolů. Teď už mám krásných 8,3, příští týden 8,2, no a pak už těch 5 kileček už vlastně budeme dělat s trenérkou, s atletou, která tomu superově rozumí a vždycky mi v tomhle tom parádně pomohla. V prosince tady, co Miláčku, dáš si trošku, on má rád taky tvaroh, on si vždycky tak jako, to máme spolu takovou dohodu, že já když si dávám ty tvarušky, tak on vylizuje ty kelímky, no. Já jsem měl vlastně mít zápas v Pardubicích, ale bohužel došlo ke zranění. Pak přišlo, že Pardubice, tak boom, začal jsem narychlo trénovat. No a šel jsem bez fízy na sparingy. No a tam jsem se klasicky zranil, no, když člověk není 100%, tak nemůže jít do 100% sparingu. Ale tak jsem rád, že teď mám náhradu místo toho. Teď toho 30. Měla to být teda O2 Arena, jedeme do Brna. ale mě to nevadí, já už jsem si na to zvyknul a krom toho, že to je teda Brno, tak to Bobby tam mají jako dobrý, takže se s tím holt nějak musím smířit. Ty jsi prdelka, ty štěkáš, no jo, ty jsi jedinej stavbul, co štěkám. Jsem rád, že tam můžou být diváci, protože Bobby bylo vždycky suprový na atmosféru. A zase na druhou stranu, ono jak je to Bobby jako menší, tak tam ten hukot je slyšet ještě o to jako víc, takže se těším, no, tam to bude jako přímo. Tuhle přípravu moc věcí jsem neměnila, tenhle půlrok jsem měla takový volnější, ale přípravu už jsem měla v zásadě hodně podobnou jako všechny ostatní. Teď už se vlastně soustředím převážně na tréninky, na regeneraci mezi tréninkama a už nemám moc aktivit okolo. Ve flyweight aktivně zápasím v oktagonu jenom já, nikdo jiný ne. A jinak je zápasnic hrozně moc a jako hledat si, kterou bych chtěla, která zrovna není upsaná organizaci, je takový dost těžký.
Rozdíl v přípravě, když známe soupeřku, tak je samozřejmě jiný. Trošku to vždycky člověk plánuje jako takticky nějaký kombinace konkrétní na to, konkrétního soupeře nebo soupeřku. A ji občas vysvětluji, když třeba říká, že třeba tu konkrétní soupeřku něco nepotřebuje dělat. A říkám, ale my se nepřipravujeme na tuhle konkrétní soupeřku, my se připravujeme, koukáme mnohem dál, samozřejmě. Snažíme se vyhrát ten konkrétní zápas, ale ten rozvoj sportovní je mnohem jako dlouhodobější. Po vyhraném zápase jsem se cítila naposled velmi dobře. Hodně se mi líbil způsob ukončení a určitě bych chtěla i tentokrát nějakou zajímavou submisi, nebo zase 2 v jednom. A doufám, že to nebude tak těžký vymyslet. Čekám na ten jeho útok, jo? Když si dám přední rukou, dál tam potravu do přední rukou, takhle hodně vyjede, tak kopole, vrátím se přední zadní. Rozumíme? Vybrnut jeden. Koleno už mám v pořádku. Za nějakou dobu budu muset jít na operaci, ale zatím drží jak má a doufám, že to bude nadále i třeba několik let pokračovat. Tereza je jedna z těch bojovníků nebo bojovnic, který dělají obrovský progres. Je to díky věku samozřejmě, protože je mladá, stále se rozvíjí, ale mentálně už jako zase se posunula kousek dál, i technicky, fyzicky, protože opravdu ví, že nemůže zůstat na místě, že musí na sebe pracovat ve všech ohledech, takže věřím, že z 30. prosince uvidíme zase o kousek, o jeden level lepší bojovníci Terezu Bledou a věřím, že to zase bude vítězný zápas a že to zase bude nějaký krásný ukončení, stejně jako naposledy. Tak, jsou Vánoce, místo tréninku, hold nákupy. Tak na zápas s Robem se těším, protože ho znám. On vlastně byl jedna z mojich motivací, když jsem byl zraněný. Tak koukám v televizi, že se po 5 letech vrací Robert Pukáč. A v tu chvíli mi došlo, říkám, když se on vrátil po 5 letech, tak já se můžu vrátit taky. Já právě vždycky chodím do gymu vždycky o půl hoďku dřív před tréninkem rád, protože si před tréninkem vždycky projedu svoje rehabka, mentální cvičení, co mám od Radka Ševčíka, takže jsem tady vždycky jako první, no a většinou odcházím jako poslední. Máme dneska odpoledne trénink v wrestlingu a BJJ, takže půl na půl, takže dneska to máme, takže máme se rozcvičit, pak budeme mít 3 tvrdý kola v wrestlingu, 3 tvrdý kola zemi Grand and Pound, no a potom nějakou fízu na závěr, mlácení do panáků a tak. 2 týdny před zápasem už se to všechno zkracuje, tréninky jsou kratší, teď ještě teda jsem v té fázi, kdy jedu naplno všechno, ale pak před zápasem se to zkracuje, jdeme víc do rychlosti, už nic silového, nic zatuhávajícího, abych byl, jak říkají naši polští bratři, šipko, aby bylo všecko, rychle, takže tak. No. A už taky se dělá ta váha a musí být člověk na sebe opatrnější, aby nepřišlo nějaký zraněníčko, no. Takže tak. Dobrý vyvážel nám to skvěle dneska postavil, ví, že je čtvrtek, ví, že už jsme z celého týdne jako unavený. Já ty čtvrtky třeba mám víc krizovější než pátky, že pátek už je poslední trénink, tam se člověk odpálí a ten čtvrtek je ještě takový to. Lokty, stabilita, hladívka, přímky, všechno, výborný. Všechno super, jsem za to strašně rád a užívám si to, musím říct, že jsem až překvapený, kolik energie jsem dneska měl a jak jsem to zvládl a když vás něco baví a děláte to naplno, tak to prostě funguje. Děkuju.